Dobrý den. Dobrý den. Bratře a sestry. Bratři a sestry, hezký večer. Good evening. It's good to be together again this evening, and we're going to be studying this evening about the sanctuary, but our topic will be rejection of the sanctuary by Ballinger. Takže hezké, že jsme se zase setkali na další přednášce a dnes budeme hovořit o svatyni v tom významu, že toto poselství bylo zavrhnuto jedním z našich průkopníků, bratrem Ballingerem. In camp meetings they often have a big tent with a central pillar in the middle. Většinou na těch táborových setkáních mají stan, který drží ten hlavní pilíř. There are other pillars around the sides that keep up a part of the side, but the central pillar takes in the whole thing. A je samozřejmě tam celá řada jiných pilířů, které drží ty boční hrany a strany toho stanu, ale ten hlavní pilíř, ten to drží celý nahoře. If the central pillar goes down, everything goes down. A když se stane, že ten centrální pilíř padne, tak padne všechno. There are a number of pillars in the Adventist movement and message. A je celá řada pilířů v adventním poselství. But there is one central pillar. Ale je jeden pilíř, který je centrální. And we call that the sanctuary message. A tomu říkáme poselství svatyně. But the sanctuary message focuses on Christ. A to poselství svatyně se soustředí na Ježíše Krista. And it is because so many fail to focus on Christ that they lose sight of the importance of the sanctuary itself. A víte, stává se to, že mnozí lidé se přestanou soustředit na Pána Ježíše a tím pádem si říkají, a k čemu by měla být svatyně. Není důležitá. People sometimes ask me, what's so important about the sanctuary? A často dostávám otázku, a proč by měla být tak důležitá ta svatyně? Well, brothers and sisters, what is important about the sanctuary is it teaches us about how Jesus saves us from sin. A to, co je o svatyni tak důležité, je to, že nás učí, jak nás chce Pán Ježíš vysvobodit z hříchu. For hundreds of years before Christ came, the sanctuary was teaching them and pointing their minds to Jesus and his sacrifice. Po stovky let, než přišel Pán Ježíš, to byla právě svatyně, která učila Boží lid formou beránka a obětí, jak Pán Ježíš zničí hřích. Everything about the sanctuary, if properly understood, represents something about Christ's ministry. Pokud tomu porozumíme, tak vlastně všechno, co je ve svatyni, nám představuje Pána Ježíše, něco z jeho služby pro člověka. I don't know if that expression has come here, but in my country we say a picture is worth a thousand words. Víte, jak se říká, že obraz je hoden tisíce slov. The sanctuary involves many pictures. Nebo obraz je za tisíc slov. A v obrazu svatyně tam je stovka tisíce slov vysvětlené. And when God placed his sanctuary on earth, he did so to illustrate how he ministers in heaven. Tím, že dal Pán Bůh svou svatyni na zem, tak tím ilustroval tu práci, kterou dělá pro člověka v nebi. So we call the sanctuary on the earth a type of the sanctuary in heaven. A tak nazýváme tu pozemskou svatyni předobrazem toho naplnění, které je v nebi.
So when we talk about the sanctuary doctrine, we're really talking about the doctrine of how Jesus saves us from sin. Takže když hovoříme o učení svatyně, tak tím vlastně hovoříme o doktríně, jak nás Pán Ježíš spasí z hříchu. We will not have time this evening to discuss the various articles of furniture and what they mean, but I wanted to share with you the importance of this pillar because everything we teach has to do with Jesus and who helps us to understand the Father and teaches us through the sanctuary many lessons about his ministry for us. My nebudeme mít dnes čas hovořit o jednotlivých těch druzích nábytku, které ve svatyni máme, ale všechno, co svatyně učí, nás učí o nebeském Otci a o tom druhu služby, kterou Pán Ježíš ve svatyni dělá pro nás. In fact, when we talk about sanctuary truth, we're really talking about gospel truth. Takže když hovoříme o pravdě, o svatyni, tak vlastně mluvíme o pravdě evangelia. In 1905, Ellen White wrote about an article about the integrity of the sanctuary truth. V roce 1905 Ellen Whiteová napsala, že pravda o svatyni je neoddiskutovatelná, je celistvá. In that article, she said we need to walk humbly before the Lord. A v tom článku ona píše, potřebujeme chodit pokorně před Pánem. His truth is to be substantiated and magnified. Jeho pravda má být správně doložena a správně zdůrazňována. And then she says we are warned that heresy of every kind will be brought among the people of God in these last days. Také říká, že jako Božímu lidu je nám řečeno, že mezi nás v posledních dnech přijdou všechny druhy herezí. This statement was a part of her ministry in seeking to defend the sanctuary at a time when it was under great attack. A ona pronesla tento citát v době, kdy svatyně byla pod velkým útokem. A man by the name of A.F. Ballinger, who was a close friend of Jones and Wagner, was challenging the sanctuary message. Bratr Ballinger byl dobrý přítel Jonesa a Wagnera a byl to právě on, který napadal to poselství ze svatyně. He along with Jones and Wagner had been preaching the message "Receive ye the Holy Ghost." A byl to on, kdo také spolu s Jonesem a Wagnerem kázali to poselství "Přijměte Ducha svatého." In which they mixed the holiness principles with God's principles. A oni v tomto učení měli směsit si těch různých postojů z toho hnutí svatého těla, ale také i Boží pravdy. Which he could not have done if he had really had a close relationship with God through the Holy Spirit. On by nemohl toto učit, kdyby měl opravdu úzké spojení s Pánem Bohem skrze vztah s Duchem svatým. Now 3 months before the General Conference of 1905, 3 měsíce před generální konferencí v roce 1905, General Conference officers had met to discuss Ballinger's new theory. Se setkali úředníci generální konference, aby diskutovali o té nové teorii, kterou přinesl Ballinger. In which he insisted that Christ began his most holy place ministry at the cross, that after he was raised and went to heaven.
On tam představoval tu myšlenku, že Ježíš Kristus vlastně okamžitě, když vešel do nebe, tak vstoupil do nejsvětější svatyně. In 31 AD. A to mělo by v tom roce 31. It is Ballinger's view about Christ beginning his ministry in 31 AD connected with Plymouth Brethren theology that Ford is now teaching. A vlastně to byla ta teologie bratra Ballingera, kterou on ještě propojil s tou teologií plymouckých bratří, kterou dneska učí Ford o tom, že vlastně svatyně není důležitá. Now at the time when Ellen White is writing these warning messages, he is appealing to all the members of the Seventh-day Adventist Church to reject our central pillar and to accept his message of the which is a completely different message. Tak je to ještě stále doba, kdy Ellen Whiteová žije a on přináší do církve kompletně nové učení s tím, že by měl být zamítnut ten hlavní pilíř naší církve, našeho učení, poselství o svatyni. We will find once again that his going into heresy was a result of failure to follow priesthood and believer principles. A i tady to, že on se dostal tady do té hereze, bylo díky tomu, že správně nefungovalo pochopení toho všeobecného kněžství. If he had been presenting his views before the brethren and humbly studying scripture with them, he never would have gone into the darkness of his own confusion. Kdyby on totiž představil ty svoje názory bratřím a sestrám a studovali by společně, tak by nikdy se do toho zmatku toho svého učení nedostal. We've already mentioned his involvement in the receive ye the Holy Ghost movement that gave rise to the Holy Flesh doctrine. Už jsme zmiňovali to, že on už byl v jedné herezi, v tom hnutí přijměte Ducha Svatého, které vyústěvalo v té herezi toho svatého těla. But notice what Ellen White says, one heresy leads to many other heresies. Ale Ellen Whiteová to komentuje a říká, jedna hereze vede k mnoha dalším herezím. In the explanation of God's word. Když se lidé snaží překrucovat Boží slovo. And in departing from the Lord's designs and plans. Je to proto, že člověk se vlastně odvrací od Božích plánů, Božích záměrů. This message she gave in 1905 at the time when he was seeking to draw people out of the church. A to psala v 75. manuskriptu v roce 1905, což byla doba, kdy on se snažil vytahovat lidi z církve k tomu svému učení. It was pride and independence that moved Ballinger, Wagner, Jones and Kellogg all to move from the truth to error. A byla to vlastně pýcha a nezávislost, která působila jak v Ballingerovi, Wagnerovi, Jonesovi i Kelloggovi, kteří vlastně od pravdy postupně se nachylovali ke lži. Nor could they be corrected. A žel, že ani nebyli ochotní se napravit. For they not only failed to follow priesthood principles, protože nejenom, že neaplikovali ty principy všeobecného kněžství, but this was also because they were confusing their own impulses with the Holy Spirit. Ale bylo to také proto, že oni si platli svoje vlastní impulzy s impulzy Ducha Svatého. Now each of these men was gifted in a very special way by the Holy Spirit. A pravdou je, že každý z těchto mužů měl určité dary Ducha Svatého. Yet because they were really quite dynamic men, they not only went into one heresy, but at least two or three.
Ale protože to byli velice dynamičtí činorodí muži, tak nezůstali u jedné hereze, ale většinou těch falešných učení přijímali více. Now the question comes, why is it that a person goes into one heresy is like to go into several others? Možná nám vyvstane otázka, proč člověk, když se dostane do jednoho herezí, inklinuje k tomu přijmout další. We've already mentioned the number one reason as pride and independence. Už jsme zmínili ten důvod číslo jedna, a tím je pýcha a nezávislost. Failing to walk humbly before God and before our fellow men. Díky které vlastně člověk není schopen chodit v pokoře před Bohem a v pokoře jeden před druhým. This is accompanied by confidence in one's own impressions and views. A vlastně ta pýcha je také doplňovaná takovou sebejistotou ohledně našich vlastních názorů, které přece musí být jediné správné. And self-sufficiency in avoiding priesthood interdependency. A vlastně příčinou byla také taková ta chyba soběstačnosti, která vylučuje tu vzájemnou závislost jeden na druhém, tak jak ji naplánoval Pán Ježíš tím, že nám dal všeobecné kněžství. Which is not only God's special plan for character development, but also for safeguarding them from error. A jak jsme četli v Efeským 4, je to nejenom Boží plán pro vnitřní očištění, vnitřní růst křesťanský, ale je to také úžasná bezpečná ochrana před tím, aby jsme nepadli do nějakých bludů. And heresy always involves a one focus on one part of truth without the balancing parts of truth. A hereze vždycky je taková ujetá v tom smyslu, že se soustředí jenom na jednu stranu té pravdy, místo aby přijala i tu druhou stranu, která ji vyvažuje. Unless truth is whole, it ceases to be true. No principle of truth alone is true. A pokud pravda není celá, tak nemůžeme nazývat pravdou. Žádná pravda, která není vyvážená, není kompletní pravda. What makes it easy for a person to take only part truth is that truth is balancing and it often involves principles that seem to be opposite each other, but that are really supporting each other and essential to each other. Někdy se nám to zdá těžké přijmout pravdu toho druhého člověka, ale když se na to podíváme z dálky a zjistíme, že jeho názor vlastně naši pravdu doplňuje a vyvažuje, tak by ten jeho pohled měl být pro nás vždy obohacením. So because people cannot see how they come together, instead of prayerfully seeking over a period of time if necessary to understand how they come together, they choose one or the other and therefore are led into a heresy as a result. Protože lidé selhávají v tom, aby naslouchali těm druhým, scházeli se s nimi, modlili se s nimi, tak potom se začnou od sebe oddalovat a začnou se věnovat jenom svým učením a svým názorům a tak padnou do těch hereze. God did all he could to save Ballinger as well as Jones. Pán Bůh dělal všechno, co bylo v jeho silách, aby zachránil Ballingera i Jonesa od jejich herezí. A fourth reason why heresy generates other heresies. Čtvrtý důvod, proč hereze působí další herezi, is that the Holy Spirit's plan is to purify each person. Je to, že Duch svatý touží pročistit každého člověka. And it is through the priesthood of believers that we are to be purified. He intends that each of us help others in the body to
to recognize their own weakness, and we to receive correction from the others. A i když je to pro nás někdy nepříjemné nebo bolestivé, tak Pán Bůh zamýšlí, aby jeden jsme vzájemně druhému pomáhali rozpoznat, kde scházíme na cestě. A v podstatě je to Boží cesta, jak nás očistit, jak nám pomoci růst. Anyone who fails to follow priesthood and believer principles is making themselves vulnerable to heresy. A tak vlastně, pokud zavrhneme to, že Pán Bůh k nám hovoří skrze naše brášky a sestřičky, tak jsme daleko více náchylní k tomu přijmout nějakou herezi. God not only wants us to be tested and corrected by the body, but purified of pride as we humble ourselves to one another and listen to what the Spirit may have to say through the other members. Pán Bůh se nás snaží nejenom chránit od herezí, ale snaží se nás taky chránit od vlastní pýchy, protože nás to vede k tomu, abychom naslouchali těm druhým, co nám chtějí říci. So it is subjective subjection one to another by which the Holy Spirit guides us. Takže Duch Svatý nás vede tím, jak se podřizujeme jeden druhému. It is impossible for us to be in independence from the body and still be guided properly. Je pro nás nemožné být nezávislí na těle a přitom stále říkat, že jsme vedeni správně. So the key to priesthood of believers is divine human unity. Takže klíčem k tomu všeobecného kněžství je jednota Božího a lidského aspektu. As we submit ourselves to the Holy Spirit and to others, it is in this way that divine and human cooperation takes place, which preserves us against heresy. A jak se podřizujeme Pánu Bohu a podřizujeme lidem, tak vlastně dochází k jednotě. A ta nás chrání před herezemi. Even as it develops our character. A zároveň to i v nás vytváří ten charakter. So the Holy Spirit does lead us individually. Takže Duch Svatý nás vede každého individuálně. And personally. Osobně. But he also guides us horizontally in the fellowship of the body. Ale Duch Svatý nás také vede prostřednictvím bratří a sester v tom těle Boží církve. And the key to our personal development of character has to do with our humbling ourselves one to another. A klíč k tomu našemu osobnímu rozvoji a duchovnímu růstu je v tom, že se podřizujeme Pánu Bohu i jeden druhému. And so there's the twofold need, depending on the Holy Spirit and interdependence in the body. Takže máme tady dvojí velkou potřebu. Učit se podřizovat hlasu Božího ducha, ale učit se také podřizovat jeden druhému v Božím lidu. I was going to tell you a story about how God sought to preserve Ballinger by a very important miracle that it was very interesting, but our time is not sufficient. So we will pass that. We already noticed how God sent a letter to Jones months before he did a very unfortunate thing in introducing Anna Phillips as a prophetess. But that message that warned him came the very day after he did that very thing. Chtěl jsem vám říct příběh.
jakým způsobem Pán Bůh ochránil, nebo chtěl ochránit Belangera od jeho hereze. Vy už si vzpomínáte, jaký zázrak udělal Pán Bůh pro Jonese, když jeden den poté, co udělal tu nešťastnou věc, že prohlásil Anu Phillips za boží prorokyni, dostal od Ellen Whiteové dopis, že to nebyl hlas Ducha Božího, který ho k tomu vedl. A on udělal něco podobného pro Belangera, ale pro nedostatek času vám ten příběh neřeknu. Jedině, že byste všichni hlasovali, že to chcete. Just a they all want to hear the story. They all want to hear the story. What God did for Belangera. Well, maybe I will briefly tell the story. Okay, takže krátce vám ho povím. But God is dedicated himself to the ministry, and it's very important for ministers to dedicate themselves to God. Pán Bůh se zasvětil pro službu člověku. A je velice důležité, když se zasvětíme i my pro službu Pánu Bohu, zvláště pokud se rozhodneme být kazatelem. As ministers and as we're all ministers, not all of us are pastors. But especially as pastors, we should be eager for God to correct us if we're wrong. A podle toho všeobecného kněžství, tak všichni jsme kněží, jinými slovy ministři, to znamená služebníci. Ale kazatelé zvláště by měli toužit, aby je Pán Bůh napravoval. And we give God that opportunity through religiously following practice of priesthood of believers, which gives him an opportunity to speak to us through many different agencies. A Pánu Bohu dáváme tady tuto možnost nás napravovat, vést, když se otvíráme té službě toho všeobecného kněžství. Now one of the things that caused Belanger to go astray is that he listened to Wagner and Jones and was delighted with their Minneapolis message and accepted it. To, co svedlo Belangera, bylo to, že když poslouchal příběhy Jonesa a Wagnera z Minneapolis, jeho srdce zahořelo, on tomu velmi důvěřoval. So far dobrý. A takže doteďka dobrý pořád. But the problem is that he began to depend on Jones instead of on God for his direction. Jenže problém byl v tom, že on začal být závislý na Jonesovi místo na Pánu Bohu pro jeho vedení. And I want to be very specific here, and that is that you cannot afford to look to any man for to determine truth. You must learn to study scripture for yourself. A chci zdůraznit, že nemůžeme záviset na žádném člověku, aby nám ukazoval, co je pravda. Ale my sami musíme studovat písmo, abychom rozpoznali Boží pravdu. It's not that in looking to them that they actually went into the same heresy, but he was weakened by looking to human agents for assurance of truth rather than learning how to assure truth by studying scripture for himself and learning to know the voice of God. A právě toto Belangera velice oslavilo, protože hledal poznání pravdy u toho, koho si myslel, že je zastáncem pravdy. Místo toho měl sám si uvěřit nové světlo vždycky v Bibli. We're all proud. Každý z nás máme problém s pýchou. And God loves proud people. A přesto nás Pán Bůh miluje. But pride will prevent them from following him. Ale pýcha nám brání následovat Boha. And only humility will secure them in truth. A jedině v pokoře jsme schopni hledat Pána Boha v takového, jaký opravdu je. So though he loves proud people, he hates pride. Takže i když Pán Bůh miluje pyšné lidi, nenávidí pýchu.
And he especially loves the humble expressions of his people as they minister one to another and receive the ministry of one another. A to, co Pán Bůh zvláštním způsobem miluje, když lidé v pokoře slouží jeden druhému a když druzí přijmou tuto službu v pokoře. Now for the story, I was going to pass it by, but it will lengthen our study somewhat. Takže trošičku nám to prodlouží naše studium, ale ten příběh vám řeknu. I will try to do it very quickly. Ellen White had a vision. Ellen Whiteová měla vidění. And in that vision, she saw certain things taking place in the center of God's work. A ona viděla, že se v centru Božího díla dějí zvláštní věci. It was a very startling scene, and she was eager to share it with the people. Byla to velice ožehavá scéna. Ona velice spěchala, aby to lidem sdělila. Repeatedly, she would start to tell about it. A stále se znovu a znovu snažila začít o tom hovořit. She would say, get this far, when I was in such and such a place, I had the Lord open before me a vision. A vždycky začala, no když jsem byla na tomto místě, Pán Bůh mi otevřel vidění. And then she would say, I will have more to say about that later. A pak řekla, a já vám o něm řeknu něco více později. Every time she went to tell what she saw, it left her mind. A pokaždé, když chtěla říct, co viděla, jakoby to opustilo její mysl. She was unable to tell that what she had seen. Prostě nebyla schopna říct, co v tom vidění viděla. Though she had tried to in numerous meetings and many hundreds and thousands of people had heard her come that far and not able to go any farther. A to bylo na několika různých setkáních a velkých přednáškách a akcích, kde byly stovky a tisíce lidí, a ona vždycky to začala vyprávět, to vidění, a nedostala se dál. And so this last time she again started telling the story and then had to say she would need to speak about it later. A tak i teď v posledním příležitosti, kdy o tom hovořila, začala ten příběh vyprávět a zjistila, že si to nemůže vybavit a říká, já to budu muset říct někdy příště. She would go as far as telling that angel had told her, follow me. A vlastně dostala se do bodu, kdy anděl řekl, následuj mě. And even that it had to do with the American Sentinel. A dokonce si vzpomněla, že to mělo co dočinění s tím časopisem Americký strážce. This time, after she had finished speaking, they wanted to know if she was going to come to the early morning session, and she was exhausted, and she said, no, tomorrow I'm going to sleep in and rest. A oni se jí ptali, přijdeš ráno na ranní zamýšlení? A ona říká, ne, já jsem velice vyčerpaná, já ráno budu spát. So it was that the next morning when James, I'm sorry, not James, but Willie White, her son, was going to the meetings, he and the brother with him noticed the light was on in her room. A tak to další ráno její syn Willy a ještě nějaký bratr s ním šli na ranní zamyšlení a dívají se, světlo v jejím pokoji bylo rožnuté. Willy was rather surprised, but said he wanted to go check and see how she was. A Willy byl překvapený a říká si, no tak půjdu se podívat, jestli je s ní všechno v pořádku. Ellen White had been awakened in the night by the angel who instructed her to write out the things that she had seen.
Ellen White byla probuzena tím andělem, který jí řekl, aby napsala ty věci, které viděla. She had just finished writing and so she went with Willie to the meeting. Ona akorát skončila ten zápis a řekla, půjdu s tebou na to setkání. When the leaders were surprised to see her, she said, I have a message. A ty vedoucí byli velice překvapení, že ji vidí, a ona říká, ano, mám pro vás poselství. And so she was given the opportunity for the devotional time. A tak jí dali čas právě toho ranního zamyšlení. And again she got to the follow me. A ona se znovu v tom příběhu dostala do toho bodu, kdy ten anděl řekl, následuj mě. This time she was free to tell the whole story. A tentokrát se její myšlenky úplně osvobodily a mohla říct celý ten příběh. She described how the American Sentinel leaders, the editor and assistants were in a room and she stated that one of them locked the door and said, before we leave here, we're going to make a decision. A ona popisovala, že nakladatelé a redaktoři toho časopisu Americký Sentinel se dostali do jejího pokoje, zamčeli dveře a říkají, než odsud odejdeme, musíš udělat rozhodnutí. The decision had to do with what they were going to print. A to rozhodnutí se týkalo toho, co budou tisknout. In the American Sentinel. V tom časopise. And some of the folk were encouraging them not to deal with the Sabbath or any peculiar doctrine, but just only to deal with religious liberty issues. A někteří z těch redaktorů říkali, nesmíš tam psát nic o sobotě, pouze nějaké zajímavosti o náboženské svobodě. Ballinger, who I think was the editor at the time, was of the opinion that they should not deal with peculiar Adventist doctrine. A právě to byl Ballinger, který tam byl jeden z těch hlavních nakladatelů, redaktorů, říká, ne, nesmíš mluvit o sobotě. Others objected that our primary purpose in our evangelism was to proclaim the special truths that God had given us for this time. A jiní namítli, ale přece hlavní důvod, proč chceme dělat evangelizaci, je zjevit lidem ten zvláštní záměr, proč nám dal pravdu pro dobu konce. Ellen White then described the exact position that different people were in. A Ellen Whiteová tam popisuje tu zvláštní pozici, ve které byli různí lidé. And what each one had to say. A to, co každý z nich říkal. At the close of her testimony, everyone was baffled who did not know about that meeting. A na konci toho ranního zamyšlení každý z těch lidí, kteří tam byli z toho nakladatelství, byli překvapení, nevěděli nic o takovém snu. But before there were more but in a short time they were more shocked than ever before because A.F. Ballinger rose, who was deeply affected by her testimony. He said, I was in that council. A vlastně na konci skutečně Ballinger byl tím velice zasažen, protože si stoupil a říká, já vnímám, že jsem tam byl. Which was held last night. A ta rada se skutečně uskutečnila a na tom setkání jsem byl včera večer. Until a late hour. A to setkání trvalo až do noci. And then he said, she has described what we did last night accurately. A ona popsala to, o čem jsme jednali včera večer, velice přesně. The very words she says she had spoken were spoken last night. Přesně ta slova, která ona tady vyjádřila, byla pronesena včera večer. I said had spoken, I meant heard spoken. The word she heard them speak, she yes. heard that they actually spoke those very words yes, that night.
And then he continued the very word she says. Oh, I read that. He says, I was on the wrong side. A on říká, já si uvědomuji, že jsem byl na té špatné straně té otázky. Now I take my position on the right side. A nyní se rozhoduji, že svůj názor postavím na tu správnou stranu. It was obvious that Ballinger was not connected adequately with the instructor that God has given us through the Holy Spirit. Bylo zjevné, že Ballinger původně nebyl poslušný těm radám, které nám Bůh dal skrze Ducha Svatého. But he did humble himself at that time and confessed that he was wrong and he did the right thing at that time. He did. Ale pokořil se v té době a vyznal, že dělal špatnou věc a rozhodl se dělat to správně. Then he said, if the Lord will help me. Oh, I'm sorry. I started something else. Later on, Ballinger was in England holding evangelistic meetings. Později byl Ballinger v Anglii a tam měl evangelizační přednášky. He was holding evangelistic meetings with another evangelist whose name right now slipped me, but he'll probably come back while we're still talking. A dělali společně v tandemu ještě s jiným evangelistou a přednášky. As he preached, he was preaching on the sanctuary message. A kázal tam poselství o svatyni. He became so confused that when he finished, he told his fellow evangelist, if the Lord will help me, I will never preach again until I know what I'm preaching. A tak skončil ty přednášky o té svatyni a byl z toho tak zmatený, že říká tomu svému kolegovi, jestli mi Pán Bůh pomůže, tak už nikdy nebudu kázat takový zmatek, dokud nebudu opravdu vědět, co to vlastně kážu. That was a good decision. To bylo dobré rozhodnutí. But what he stated afterward indicated that he had the spirit of independence and had no real sense of how God guided this movement. Ale to, co řekl na konci, naznačovalo, že měl ducha nezávislosti. He says, I'm not going to get it from our books. A on říká, já to nebudu studovat z našich knih. If our brethren could obtain it from the original sources, why can't I? Když to naši bratři mohli získat z těch původních zdrojů, proč bych nemohl já? I will go to the books or commentaries from which Elder Uriah Smith obtained light on the subject of the sanctuary. Já půjdu ke knihám, z kterých bral světlo bratr Uriáš Smith, když studoval svatyni. And I will get it from the same way. A já to světlo vystuduji stejným způsobem. Brothers and sisters, independence deafens one to the voice of the Spirit and blinds them to truth. Bratři a sestry, nezávislost ohlušuje naše uši, takže nejsou schopné slyšet Boží hlas, oslepuje nás, takže nejsme schopni vidět Boží pravdu. Notice instead of recognize the importance of priesthood of believers, he was going to get it alone by himself. Místo toho, aby si uvědomil, že je tady praxe všeobecného kněžství a společně studoval, on chtěl vystudovat věci sám. But he was very, very deceived in many ways. In the first place, in the most important place, he thought he would get it from the same source Uriah got it from, but he had no idea the source from which Uriah got it. On byl vlastně sveden, protože tím, že řekl, že bude studovat jenom ze zdrojů, z kterých studoval Uriáš Smith, tak on nevěděl, co to byly za zdroje. The fact is that Uriah Smith did not get it from the books and commentaries. Faktem je, že Uriáš Smith nedostal tu pravdu z knih nebo z komentářů.
Ellen White speaking at the time of Ballinger's departure said the light revealed by corporate study of scriptures. Ellen Whiteová, když Ballinger odcházel, říkala, světlo, které je nám zjeveno ze společného studia, and affirmed by his messenger will always be truth. Ze společného studia písma a potvrzeno jeho posly bude vždycky pravdou. God intends that we respect truth that he has given. Bůh zamýšlí, aby jsme pravdy si vážili tak, jak nám ji dal. And I think this part, by the way, is not a quote, but I don't show where the quotes end. This is my statement. God expects us to follow the corporate process used by the pioneers in discovering light. Protože Božím záměrem je použít ten společný princip studia písma, tak jak to Pán Bůh praktikoval u našich průkopníků. And that process was the priesthood of believer process. A to byl správný proces všeobecného kněžství. For many months, the believers met together over and over again to prayerfully study together and humble themselves before one another and seek the Holy Spirit's presence to guide them through the scriptures themselves, not through commentaries. Mnoho měsíců se věřící scházeli, společně v pokoře hledali Boží slovo, studovali v něm, modlili se a oni nehledali nějaké biblické komentáře, oni hledali v Božím slově. So Ballinger was wrong about where Smith got his views. Takže Ballinger se mýlil v tom, kde Smith vzal svoje představy nebo názory na výklad svatyně. And in a spirit of independence, he absorbed what was in those commentaries. A žel, že to byl právě ten duch nezávislosti, který ho vedl k tomu, aby vzal všechno to, co v těch komentářích načetl. No other body in the world has accepted this message, and all of the various bodies have opposed it. Vlastně žádná jiná církev nepřijala pravdu o svatyni. Všichni ostatní ji zavrhli. So what he found in the commentaries was opposition to our message, not expression of it. Takže to, co našel v těch komentářích, to byl protipol té pravdy, místo aby tam našel kořeny naší pravdy. By the way, when this view and understanding of the sanctuary took place, Smith was just a boy of about 12 years old. And by the time he became involved or learned about Adventists, he was about nearly 20 years old, but still just a young man. And he did not do any exploring or discovering of these things. He was given it by others. A vlastně doba, kdy byly napsány ty komentáře, byla doba, kdy bylo Smithovi teprve 12 let. A tehdy, kdy on psal svůj výklad zjevení, tehdy mu bylo 20 a opět nepřijímal nějaké názory komentářů, ale studoval spolu s ostatními. So he was not even present when the pioneers studied the types and figures of scripture in order to understand what they pointed to as antitypes and how they were fulfilled A ve skutečnosti on s nimi ani nestudoval, ale on přijal to, co oni vystudovali, protože ty pionýři porozuměli tam těm předobrazům a těm různým náznakům v Biblii prostřednictvím právě té typologie. And they did so following priesthood of believer principles. A oni tomu porozuměli správně díky tomu, že se doplňovali tak jako ti kněží v rámci toho všeobecného kněžství. Now there were two types of commentaries
that were available for Ballinger to study. Byly dva typy komentářů, z kterých Ballinger čerpal a měl je dostupné. Those written by liberal theologians who have no real confidence in prophecy or even a great deal of confidence in God or his message of truth. Jedny byly napsány liberálními teologi, kteří neměli moc důvěru vůči Pánu Bohu a vůbec ne vůči jeho pravdě. These had accepted the preterist interpretation of Jesuit theologian Louis Alcazar. Oni přijali tu preteristickou teorii jezuitského teologa Louise Alcazara. Who set about in the 1600s while the counter-reformation of the Catholic Church and the Council of Trent was taking place. A on vlastně psal ty svoje preteristické názory kolem roku 1600, kdy v té době také vznikaly ty názory toho Tridentského koncilu. His view was that all these prophecies were fulfilled even before Christ came, the Daniel prophecies and the Revelation prophecies were all fulfilled in the first century. On tvrdil, že všechna ta proroctví z Daniela se naplnila ještě v době, než přišel Pán Ježíš, a všechna proroctví ze Zjevení se naplnila během prvního století. Evangelical commentaries followed another Jesuit theologian, Francisco Ribera. A pak tam byl další evangelický teolog, který vlastně dal základ pro to evangelické komentáře, jmenoval se Francisco Ribera a vlastně on učil proti reformaci. Now Ribera did follow Daniel's little horn, Antichrist, but he placed it in the far distant future. A ten Ribera zase vzal to proroctví o malém rohu z Daniele a posadil ho do velice vzdálené budoucnosti. He held that when the Antichrist did come, he would do certain things, I think about something like 8 different things, and I have labeled these for those of you, I guess you can't see it, but from A through I. A on tvrdil, že ten Antikristus bude dělat určitých 8 věcí. He held that the Antichrist would blaspheme God. Že bude se rouhat Bohu. Persecute his saints. Pronásledovat svaté. Rebuild the church, a temple in Jerusalem. Že přestaví chrám v Jeruzalémě. Abolish the Christian religion. Že pošlape křesťanské náboženství. Deny Jesus Christ. Že zapře Ježíše Krista. Be received by the Jews. Že bude přijat Židy. Pretend to be God. Že se bude chovat, jako by byl Bůh. Kill God's two witnesses as presented in Revelation 11. Že zabije dva boží věrné svědky, tak jak je to ve Zjevení v 11. kapitole. And conquer the world. A že dobije svět. Now these different characteristics, many of them were brethren views. Brethren of Plymouth. Yeah, the Plymouth Brethren. A celá řada tady z těchto charakteristických znaků jeho antikrista byly pouhou teologií, kterou už předtím hlásili plymoučtí bratři. Evangelicals at this time continue to teach Darby's gospel. Evangelikálové v té době neustále pokračovali v učení toho evangelia od Darbyho. A central principle is that the prophecies of time prophecies still in the future. Ten centrální princip byl, že proroctví se budou naplňovat až v budoucnu. And they have to do with rebuilding of the
temple. Co musí udělat? Musí se nejprve znovu postavit chrám v Jeruzalémě. And consecration of an altar. Musí se tam zasvětit oltář. Numerous other things implied in the commentaries that Ballinger drew from. A tam byla celá řada věcí, které se musí odehrát a byly popsány v těch komentářích, z kterých čerpal Ballinger. You probably are aware that a central principle of most evangelical churches is the secret rapture. Vy už jste asi slyšeli, že se v evangelikálních církvích často hovoří o tajemném vytržení. Is believed to take place before the great tribulation. A věří se, že to se odehraje před velkým soužením. And the tribulation was to take place immediately after the rapture. The theory is. A tvrdí se, že to velké soužení bude hned po tom vytržení tajemném. That God raptures his faithful ones out before the tribulation, so they will not have to go through the tribulation. A ten názor je, že Bůh vytrhne své věrné těsně před tím velkým soužením, aby tím soužením nemuseli projít. So as soon as they're gone, the time prophecies of Daniel, which have to do with the little horn and his bad treatment, begins. Takže jakmile oni budou pryč, tak propukne to peklo na zemi a všechno to, co předpovídala údajně ten malý roh, co bude dělat. I will be giving you a very brief outline of Ballinger's views, which he gathered from what he thought was where Uriah Smith got his truth. Takže já vám dám takový krátký přehled toho, čemu věřil Ballinger, co si myslel, odkud čerpal Uriah Smith. I would just say that what he, theology he developed was his own. It was a mixture of both Jesuit theories and his own, what he would think of as his new truth. A tak ta teologie, kterou on si vytvořil, byla taková směsice jezuitských postojů, těch evangelikálních výkladů ze slovníků a jeho vlastních názorů, co on si myslel, že je pravda. And what he derived was that the holy place in the sanctuary represented the Jewish period. A to, co on uzavřel, takže svatyně, ta první část, tedy svatyně, takže to znamená, to symbolizuje tu, to období židovství. And the most holy place then was the ministry that began as soon as Christ was raised from the dead and ascended to heaven. A ta služba ve svatyni svatých, ta údajně tedy začala, jakmile Ježíš byl vzkříšen a odešel do nebe po roku 31. Therefore he completely denied the 2300 day prophecy and claimed that the day of atonement ministry began in AD 31. A proto on totálně zavrhl proroctví o 2300 večerech a jitrech a tvrdil, že ta služba ve svatyni svatých prostě začala, to očištění svatyně začalo v roce 31 po Kristu. So the judgment that Daniel 8 placed at the end of time and called time of the end and end of time both, denied that that had anything to do with our time. Like today's time. It had to do with Christ's time. Okay. Takže on tvrdil, že ta doba soudu byla v době těsně potom, když Ježíš odešel, že to nemá nic dočinění s naší dobou. He based all of his theology of the timing of
the beginning of the Day of Atonement on Hebrews 6, 19 and 20 and chapter 10, 19 and 20. A on celou tu svoji teologii o době smíření postavil na textech z Židům 6. kapitoly 19. a 20. verš a z Židům 10. kapitoly také 19. až 20. Along, a také na kapitole 9 z Židům. Along with those two passages, both of which talk about the veil between the holy and the most holy place. Obě ty pasáže hovoří o oponě mezi svatyní a svatyní svatých. He interpreted chapter 9 as a day of atonement chapter. A on vykládá kapitolu 9 z epištoly Židům jako kapitolu dne smíření. Which he claimed contain absolute evidence that Christ went directly into his most holy place ministry in 31 AD. On tvrdil, to je absolutní důkaz o tom, že Kristus okamžitě poté, co odešel ze země, šel přímo do svatyně svatých. As Ballinger arrogantly went it alone rather than in a priesthood process, he was led into a den of theological thieves who robbed him of the very light which God had given to his people. No tak, protože Ballinger selhal v tom aplikování té praxe všeobecného kněžství a začal se plnit vlastními teoriemi, tak se dostal vlastně do takové pasti, ve které on jemu samotnému byla ukradena Boží pravda a začal se topit ve falešných teologiích různých učitelů. Indeed that priesthood process was confirmed by visions. A vlastně celý ten proces kněžství byl Pánem Bohem utvrzen různými viděními. If Ballinger had reviewed the teachings of God in our history and how he had revealed truth to us, he would have found the divine origin of the two apartment sanctuary. Dobře víme, že když bratři studovali, Ellen Whiteová tomu nerozuměla, ale Pán Bůh potvrdil, že bratři to vystudovali správně. A když by toto bratr Ballinger sledoval jako zvláštní boží vedení, ve kterém Bůh potvrdil, že správně bratři vystudovali v tom principu kněžství, which he erroneously thought Smith had derived from commentaries, tak by nepadl do bludu a netvrdil by to, že Smith ten výklad vzal někde z nějakých komentářů. Ellen White confronted Ballinger personally in 1905. Ellen Whiteová správně splnila pastorační roli a vlastně snažila se to vysvětlit Ballingerovi v roce 1905. And recounted to him how carefully the brethren had studied the sanctuary message and how it is authenticated by divine visions. A ona mu připomněla, jak bratři trpělivě, pečlivě studovali celé poselství o svatyni a říkala, jak Pán Bůh to potvrdil viděními. She then explains that process, and if you want to read that. Ona ten proces vysvětluje a říká, po roce 1844 jsme hledali pravdu. No, you have to leave it there. Pardon? You have to leave it there. Can you go read back? Read it. Okay. Takže po roce 1844, yes. Po roce 1844 jsme hledali pravdy jako skryté poklady. Scházela jsem se s bratřími a studovali jsme a modlili jsme se velmi upřímně. Často jsme, nám bylo připomněno, nebo jsme si vzájemně připomínali, až do hluboké noci. A někdy jsme studovali celou noc.
a modlili jsme se za světlo, jak jsme studovali Bibli. Znovu a znovu bratři se scházeli a studovali Bibli, aby poznali její význam a aby byli připraveni učit ji s mocí. A tak ona ještě pokračuje v Review a Herald z 25. května 1905 a říká, když přišli k bodu ve svém studiu a řekli, tady už více nemůžeme zjistit, přišel na mě Duch Svatý, nebo sestoupil na mě Duch Svatý a byla jsem vzata do vidění. A bylo nám zjeveno jasnější vysvětlení celé pasáže. Tak nám bylo dáno světlo, které nám pomohlo porozumět písmu ohledně Ježíše Krista, jeho služby a jeho kněžství. A ta linie pravdy, která sahala od tehdejšího času až do doby, kdy vejdeme do svatého města, mi byla jasně představena. And so it was that Ellen White shared at that time the very process by which God, through the priesthood and believer process, brought truth to us. A tak tam Ellen Whiteová vysvětluje, jak probíhal ten proces, jak nám Pán Bůh zjevil pravdu právě díky té praxi všeobecného kněžství. And later on she discussed also about the great disappointment and how that came about and how we related to it and how God gave us after we had disappointment over the sanctuary cleansing passage in Daniel 8:14. A později Ellen Whiteová vysvětluje, jak Pán Bůh zdůvodnil, proč muselo dojít k tomu velkému zklamání, proč Ježíš nepřišel na naši zemi, když všichni věřili, že očištění svatyně znamená jeho příchod. And that entire experience was actually predicted nearly two millennia before through Revelation 10 verses 1 to 10. A ona vysvětluje, že celá tahle zkušenost toho zklamání byla předpovězena dokonce 2000 let dopředu ve zjevení z 10. kapitoly od verše 1. do verše 10. Uviděl jsem také jiného silného anděla, jak sestupuje z nebe, oblečen oblakem. Na hlavě měl duhu. Jeho tvář byla jako slunce a jeho nohy jako ohnivé sloupy. V ruce měl otevřenou knížku a postavil se pravou nohou na moře a levou na zem. Vykřikl mocným hlasem, jako když řve lev. A poté, co vykřikl, promluvilo svými hlasy sedm hromů. Když zaznělo těch sedm hromů, chtěl jsem psát. Uslyšel jsem ale hlas z nebe. Zapečiť, co bylo řečeno, těch sedm hromů a napiš to. Tehdy ten anděl, kterého jsem viděl stát na moři a na zemi, pozvedl pravou ruku k nebi a přísahal při živém na věky věku, který stvořil nebe i to, co je v něm, zemi i to, co je na ní, a moře i to, co je v něm, že už nebude více času, ale že ve dnech hlasu sedmého anděla, až bude troubit, bude dokonáno boží tajemství, jak to oznámil svým služebníkům prorokům. Ten hlas, který jsem předtím slyšel z nebe, pak ke mně znovu promluvil. Jdi, vezmi z ruky anděla stojícího na moři a na zemi tu otevřenou knížku. Šel jsem tedy k tomu andělu a řekl jsem, dej mi tu knížku. Odpověděl, vezmi ji a sněz. V břiše ti způsobí hořkost, ale v ústech ti bude sladká jako med. Vzal jsem tedy tu knížku z ruky anděla a snědl jsem ji. V ústech mi byla sladká jako med,
ale když jsem ji snědl, měl jsem v břiše hořko. Potom mi bylo řečeno, musíš znovu prorokovat mnoha lidem, národům, jazykům a králům. And the angel that came down, that is described in verse 1, whose face was radiated like the sun, his feet as pillars of fire, was introduced to us in chapter 1 of Revelation, and it was introduced as Christ himself. Ten anděl, který zářil a jeho nohy byly jako ohnivé, říká vám to něco? Slyšeli jsme tady tento popis, nebo četli jsme ho ve zjevení v první kapitole, to je Ježíš sám. Daniel, the 12th chapter, talks about the sealing especially of the vision of the 2300 days. A ve Danieli, ve 12. kapitole, tam čteme o tom, že to poselství o 2300 večerech a jitrech mělo být zapečetěno. And the wording that comes here in the second and third verses are virtual repetition of the passage in Daniel 12, which relates to the 2300 day prophecy. A ty verše tam také hovoří, zapečeť tu knihu úplně ve stejném slovo sledu, tak jako v tom proroctví Daniela. Not only that, but the announcement in here, verse 7, says there will be time no longer. A ve verši 7 je jasné prohlášení, nebude více času. The time of the 2300 days had come to an end, and there'd be no more time prophecy. Čas 2300 let přišel do konce a od té doby už nebude žádné časové proroctví. And John's being invited to take the book and eat it up was a symbol of the Advent movement eating up and studying the book of Daniel. To, že byl Jan pozván, aby snědl tu knížečku, to byl náznak na to, jak sladké bylo to kázání, to porozumění těch našich průkopníků, když poznávali Boží poselství o druhém příchodu. And this vision here in Revelation 10 points directly to the 2300 days of Daniel 8. Takže toto vidění ze zjevení 10 jasně poukazuje na poselství z Daniele z 8. kapitoly. But the promise was, though it would be sweet in the mouth, it would be bitter in the belly. A to zaslíbení říká, i když to bude sladké v ústech, v břiše ti zhořkne. As they studied the book of Daniel, they were thrilled with the idea that Christ was going to come right away. A když studovali knihu Daniel, tak byli nadšení. Ježíš musí přijít, on přijde velmi brzy. But in that very prophecy, it states that the daily would be taken away and that the place of his sanctuary we cast down. And it also says that that Christ's ministry would be cast down. Ale v tom stejném proroctví je napsáno, že každodenní oběť bude vzata, že svatyně bude pošlapána, že Kristus bude pošlapán. Takže tam mělo ještě k něčemu dojít. Because this had taken place, the place of his sanctuary cast down. Everyone thought the earth was the sanctuary, or some thought it would be the church that would be cleansed. Many of them thought it'd be the whole world that would be cleansed. A protože už k tomu došlo ve středověku, tak mnozí si říkali, tak to jasné, tak to už bude očištěna církev, nebo možná celý svět bude očištěn. But the sanctuary had and the ministry of Christ had been so fully cast down by the papacy that no one realized that this was a symbol of something would happen in the sanctuary in heaven. A protože svatyně byla tak pošlapána tím, co udělala ta velká církev,
nikdo neuvažoval o tom, že by mohlo tady toto proroctví ukazovat na svatyni, která je v nebi. But right after John had said he ate the book, it was sweet in his mouth, and then it says when it got to his belly, it was bitter. A potom Jan říká, no když jsem snědl tu knížičku, byla sladká, ale v břichu mi zhořkla. Then the very next verse says that the angel stood saying, you must prophesy again. A ten 11. verš říká, že ten anděl mi z toho zklamání dává návod a říká, ty musíš znovu kázat. Before many peoples, nations, tongues and kings. A to před mnoha národy, jazyky, krály. Then in Revelation, probably the second verse, he is commanded to measure the temple. A potom v té další kapitole, v 11. druhý verš, Jan má příkaz, nebo dostává příkaz, že musí změřit chrám. Now the ancient Jewish teacher temple had been destroyed 1900 years before. No jo, jenomže původní židovský chrám byl zničen téměř před 2000 let předtím. So the only temple that could be measured was the temple in heaven that was represented by the earthly temple. A takže jediný chrám, který mohl být jakoby změřen, byl ten chrám v nebi, který samozřejmě byl předobrazem toho, který byl na zemi. Now, coming back to Ballinger and his views, he had 12 key arguments. A tak, když se vrátíme zpátky k těm pohledům Ballingera, on měl 12 klíčových argumentů. And those arguments were based on symbols which he took as realities. A ty žaloby byly postaveny na symbolech, které on si vyložil doslovně. Now in scripture, types and symbols are supposed to be understood, but never are they the same thing that they visualize. My máme v písmu rozumět symbolům a předobrazům, ale nikdy je nemůžeme brát doslovně. One of the most common symbols of the New Testament is that Christ is the Lamb. Jeden z nejběžnějších symbolů Nového zákona je, že Kristus je beránek. But no one who studies the scripture properly would think that lamb had four legs. Ale nikdo, kdo studuje písmo správně, by si nemyslel, že lamb or Christ. It's Christ, it's not a four-legged creature. Že Kristus by měl být čtyřnohé zvířátko. And to take a symbol and make it a reality in itself is to miss the message completely. Vzít ten symbol a začít ho aplikovat doslovně znamená nepochopit. Symbols always point to something different from themselves. Protože symboly jsou jenom předobrazy na něco vyššího. God uses that which we can see to illustrate things we cannot see. Bůh to používá, aby ilustroval to, co vidíme, tím, co vidíme, to, co nemůžeme vidět. Now there were 12 basic arguments in his theology. A jeho teologie obsahovala tady těch 12 bludných argumentů. And abbreviating the first six. Těch prvních šest prohlašovalo. Have to do with the 4,000 years before Christ came. Co se stane během těch 4,000 let, než přišel Kristus? And they teach that there was a sanctuary in heaven over which Melchizedek was high priest. A on učil, že v nebi je svatyně a v té době údajně Melchizedek se staral o tu nebeskou svatyni. And that Melchizedek was assisted by the angels. A že Melchizedekovi pomáhali v té svatyni andělé. The angels in turn formed a cordon. I'm not sure exactly
if that word was being used at the time or not, but it's obvious that it was to be a sort of a wall to separate Christ from his Father. A ti anděle údajně vytvořili stěnu, kterou oddělili Krista od jeho Otce. Who was in the most holy place? Který byl v nejsvětější svatyni. And Christ would not be able to enter his Father's presence until after the incarnation, death and resurrection. A že Kristus nemohl vejít do svatyně svatých se svým Otcem a jedině až po té době, kdy se vtělil a kdy za nás přinesl oběť. According to him, when Christ was raised, then the curtain was removed. A teprve až poté, co Kristus byl vzkříšen, byla ta stěna andělů odstraněna. In fact, principle number 7 speaks of the torn temple curtain when Christ died. A je to velice podobné, že? Protože v tom sedmém bludu tvrdí, že ta opona byla roztržena, odstraněna, když Kristus zemřel. According to him, this was a symbol of the fact that the angel cordon was removed, so he would be able to enter his Father's presence. Takže tomu potvrzovalo to, že ten kordon a těch andělů bude odstraněn a on může Kristus za svým Otcem. Principle number 8 was that the blood of the holy place sacrifices during the whole Jewish period. A v osmém bludu hovoří o tom, že krev z těch obětí ze svatyně v období toho židovského věku represent only the believer's prayers, not Christ's blood. Že ona vlastně reprezentuje pouze modlitby věřících a nikoli Kristovu oběť. Thus he saw the sacrifices during the Jewish system as effective in literally reconciling them to God. And they needed no blood prayers, of Christ. Not sacrifices, but the prayers, that they were enough. Well, they represent the prayers in relation to the sacrifice, and it's the blood of the animals that are represented, not the blood of Christ. So what made the atonement was just the prayers, not the blood. Takže on prostě tvrdil, že v té době to smíření bylo učiněno pouze těmi modlitbami, že ta krev v těch zvířátech vlastně nepoukazovala na Kristovu krev. Now, what Ballinger does is to impose a day of atonement procedures on chapter 9 of Hebrews, which speaks only of the inauguration of the sanctuary in heaven. Tak Ballinger se snažil aplikovat ty principy z Židům 9. kapitoly na den smíření. In his view, the three-stage atonement of Christ represented by the court. A jeho pohled byl takový, že to smíření, které nám Kristus přináší, má tři fáze. Především je to nádvoří. The central feature of which is the cross. A potom je ten oltář obětí, který je kříž. The holy place in heaven. A pak svatyně, která je v nebi. And the most holy place in heaven. But with him, there are only two phases, and these are two distinct ministries. A podle něho byly jenom dvě důležité části, které symbolizovaly dvě důležité služby. Melchizedek in the holy place. A to byl Melchizedek ve svatyni svatých. Whose ministry was only for the Jews. Jehož služba byla jenom pro Židy.
and Christ's ministry in the most holy place, which was for the Christian church. A omlouvám se, Melchizedek byl ve svatyni a Kristova služba, ta údajně už je pro křesťanskou církev a ta byla ve svatyni svatých. The problem with Bellinger was that he was focusing on words rather than on the message of the passage. Problém Bellingerů byl, že se soustředil více na slova, než na poselství celé té pasáže. And his doctrine is based upon King James mistranslation. A to jeho učení je založeno na špatném překladu Bible krále Jakuba. Of Tohagia in Hebrews 9:8-12. And 24 and chapter 10:19. A to slovo bylo Tahagia a bylo to z Židům z 9. kapitoly 8. verše a z 10. kapitoly 19. verše. Now Hagia may refer either to holy place Hagia, or to the sanctuary as a whole. Hagia může být buď to svatyně, jakoby ta první část svatyně, anebo celá ta svatyně, včetně nádvoří a svatyně svatých. And that is how King James translates it in every other passage. No a takhle to překládá Bible krále Jakuba v každé další pasáži a my to máme taky takhle přeložené. But Hebrews 9:2 and 3 contrast the holy place and the most holy place. A Židům 9, 2 a 3 staví do kontrastu svatyni a svatyni svatých. Which it describes as behind the second veil. A říká, že svatyně svatých, ta je přece až za tou druhou oponou. The whole chapter of Hebrews 9 describes and discusses the inauguration of Christ's ministry in heaven. Celá kapitola 9. Židům ta popisuje inauguraci Ježíše jako velekněze ve svatyni. Which is also portrayed in the Pentecost, day of Pentecost. A my víme, že se to projevilo tady na zemi tím, že přišly letnice. And the Bible in Hebrews 10:20 specifically identifies the veil as Christ's body. A Židům 10:20 jasně identifikuje, že ta opona, to nebyly žádní anděle nebo kordon, ale že to bylo Kristovo tělo. The veil that was ripped from top to bottom when jak byla roztržena od vrchu až dolů, when Christ died, symbolizovala Kristovu smrt. Now it is of interest that the spring festivals, which included Passover, a je zajímavé, že právě ty jarní svátky, které symbolizovaly vlastně Velikonoce, were all fulfilled at the very beginning of Christ's ministry. Se všechny naplnili na začátku Kristovy služby. The fall festivals, which includes only two, the Day of Atonement and the fall harvest festival, which is called the Feast of Tabernacles. A ty podzimní svátky, tam byly jenom dva, tam byl svátek stanku a den smíření. Both came in the same month in that fall. Oba přišli v stejném měsíci na podzim. These latter represent the closing of Christ's ministry. Takže v tomhletom, v téhleté stupnici vidíme zase uzavření té Kristovy služby. So the spring festivals were fulfilled in Christ's life and death and then Pentecost 50 days after Christ's resurrection. Takže ty jarní festivaly, ty se naplnily na Kristově, počátku Kristové služby, také jeho smrti a vzkříšení. So the fall festivals did not start at the same time
Or in that case, if that was the Day of Atonement, they would have had the first fall festival starting 50 days before the spring festival of Pentecost. One sentence after another, and slowly. Sorry. So the fall festivals could not have started at Christ's resurrection. Ty podzimní svátky prostě nemohly symbolizovat Kristovo vzkříšení, nemohly začít tam. That would have been 50 days before the spring festival of Pentecost that came to the disciples as assurance of Christ, the beginning of Christ's ministry. To by bylo 50 dní před jakoby začátkem Kristovy služby. Christ did not end his ministry before he started it. A Kristus nemohl ukončit svoji službu dřív, než ji začal. Our time will not permit going through the various chapters, but I would be glad to do so if we'd had the time. But Hebrews 1 through 8 portrayed Christ's qualifications for a better ministry than the Levitical ministry in the ancient sanctuary. Kdybychom měli čas, tak bychom si prošli celou kapitolu Židům, ale nemáme ji, proto to zhrneme. Židům kapitola 1 až 8 hovoří o tom, že Kristus splňoval lépe všechny ty požadavky na velekněze. The book of Hebrews is really a piece of art. Kniha Židům je skutečným uměním. If we had time, and that would take quite a long time to do so, but we could go through every chapter in Hebrews and show how it fits in this piece of artwork. Kdyby jsme měli čas, tak bychom každou kapitolu mohli přečíst a vidět, jak do sebe zapadají jako umělecké dílo. But we would just do a few things here quickly. Chapter 1 portrays Christ as truly and fully God. Kapitola 1 představuje Krista jako pravého Boha. In chapter 1 the Father speaks to the Son and addresses him as God. V kapitole 1 hovoří Otec k svému synu a označuje ho Bohem. In chapter 2 it portrays him as truly man who became a man just like every other man in order to destroy him who had power over death, which is Satan. Kapitola 2 představuje Krista jako skutečného člověka, který vzal na sebe lidské tělo, aby zničil toho, který vládne smrti, tedy Satana. And in chapter 3 it portrays or it warns against resisting the Christ in his gospel. V kapitole 3 varuje, abychom neodporovali a nezavrhovali Krista v jeho evangeliu. And in chapter 4 we have Christ's actual ministry introduced. In 1 and 2 it introduces his person. In 3 it warns against rejecting him. In chapter 4 it begins the discussion of his actual ministry. Too much. Oh. I'm sorry. Yes, yeah, so once again. That was chapter 4 or 3. Chapter 1. No. We did. Chapter 1, 2, 3. Now we need to cover 4. Oh, 4. Mm-hmm. Well, chapter 4 begins his actual ministry. V kapitole 4 máme skutečnou službu Pána Ježíše nyní. And in chapters 5 to 7 we find Melchizedek introduced as a type from ancient past, from Abraham's day, of Christ. Like comparison of Christ yes. and Melchizedek. V kapitole 3 až 4 máme porovnání služby Melchizedecha a Ježíše Krista jako našeho velekněze. The main focus of all these chapters is to show that Christ is much better than the types and symbols that pointed to him, including Melchizedek.
A ten hlavní, to hlavní soustředění těchto kapitol ukazuje na to, že Ježíš je daleko lepším veleknězem než všechny ty předobrazy a symboly, které na něho poukazovaly, včetně Melchizedecha. Now I think I will only comment on chapter 8 is the first time where it directly declares that the ancients' typical ministry pointed to Christ's own true ministry. A v kapitole 8 se ukazuje na to, že ta starodávná služba ve svatyni ukazovala na skutečnou službu Pána Ježíše. It closes that chapter with the reference again as given in the Old Testament of the new covenant experience. A ta kapitola se uzavírá právě tou zkušeností nové smlouvy. And there he declares that all the Old Testament symbols were just patterns that could not themselves save the people, but they pointed to Christ who would save them. A tam prohlašuje v Židům 8. kapitole a 5. verši, že všechny ty starozákonní obrazy byly jenom symboly, které ukazovaly na Pána Ježíše. So we would not expect that if we were able to go to heaven that we'd recognize things because we have the earthly type which shows up furniture. A tak kdybychom se dostali do nebe, tak bychom možná rozpoznali svatyni jenom protože máme určitou představu, jaký nábytek byl v pozemské svatyni. That was a type. Ale byl to opravdu jenom předobraz. The antitype, the real in heaven is so much greater and more glorious that you would never think of an earthly box. Ten antityp, to naplnění, které je v nebi, bude tak velké a vznešené, že byste si nikdy neřekli, že může být symbolizovaný jenom nějakou krabičkou tady na zemi. But now we have come to chapter 9. Dostáváme se do kapitoly 9. And it is in chapter 9, having gone through and shown how Christ was better, and then focused on chapter 8 on the fact that he was the reality pointed to in all of the cases. Now, what chapter 9 does is to discuss his inauguration in the heavenly sanctuary. A tak opět ukazuje na to, že Kristus byl naplněním všech těch předobrazů a soustředí se na inauguraci pomazání Ježíše v nebeské svatyni. Bellinger, instead of recognizing the meaning of all of these to the Christian life from the cross and the holy place and the most holy place, places the Old Testament as a real ministry of Melchizedek, who himself was saving the people. A Bellinger místo aby pochopil, že všechny ty předobrazy svatyně mají svůj význam v křesťanském růstu, v křesťanském životě, tak prostě dává tu zkušenost té pozemské svatyně do nějakého starozákonního modelu, kdy jediný, kdo je mohl zachránit, byl Melchizedek. And the fact is that it's very important to understand that Christ's blood alone can save. A pro nás je velice důležité pochopit, že je to jedině Kristova krev, která nás může spasit. And since the beginning of sin, it's the blood of Christ that saves everyone who will be saved. A právě už od počátku, kdy se projevil první hřích, nic jiného nás nemůže spasit, žádná krev beránku, jedině krev Krista. I think what we'll have to do as our time is getting away from us is to just kind of summarize the chapter 9, which I'd hope to spend time on details, but my nemáme čas detailně si projít 9. kapitolu.
You will recall that we introduced earlier that in chapters 9, 2 and 3, it identifies the holy place and the most holy place. Kapitola 9 a 2 identifikovala svatyni svatých a svatyni. The holy place is called Tahagia. Svatyně je nazvána Tahagia. And the most holy place is Hagia Hagion. A svatyně svatých je Hagia Hagion. And you probably can tell that that's two words that are the same basic meaning of Hagia. A vidíte, že to jsou dvě slova, které mají podobný význam jako ta svatyně Hagia. Hagia means holy places. Svatyně nebo Hagie znamená nějaké svaté místo. Or basically holies. Jinými slovy něco svatého. And Hagia Hagion is holies of the holies. Hagia Hagion znamená svaté nejsvětějších. Now when you come to verse 8 of chapter 9. Když přijdeme do 8. verše kapitoly 9. It talks about in the King James Version, it says that the Holy Ghost by this, meaning the symbols spoken before, was authenticating that the most holy place could not be entered before. The wording has slipped my mind right now. By this signifying that the way into the most holy was not open, whereas the first tabernacle was yet standing. A tam je naznačeno, že cesta do svatyně svatých nebyla otevřena, dokud byla ještě pozemská svatyně. Now, most of the NIV has it almost the same way, but it says the way into the most holy place instead of holiest of all. A v některých překladech je tam řečeno, že cesta do svatyně nebyla ještě otevřena, ale v originále je cesta do svatyně svatých nebyla ještě otevřena, dokud byla pozemská svatyně. They really mean the same thing, the holiest of all being the most holy place. Ale znamená to opravdu to místo svatyně svatých. Unfortunately, that is a direct mistranslation of scripture. A to je žel přímý špatný překlad písma. There is only one place in Hebrews that mentions most holy place. Je to ta svatyně svatých je zmiňována v epištole Židům pouze na jednom místě. And that is in verse 3. A to je ve verši 3. 9. kapitoly. Verse 2 describes the holy place and then names it, says which is called the Hagia. Židům 2 popisuje pouze svatyni. And verse 3 describes the most holy place with the ark and the Ten Commandment law and so forth, and then it names it the Hagia Hagion. Židům 9.3 tady říká, že za oponou pak byla druhá část zvaná nejsvětější svatyně, ale ve skutečnosti tam dává kadidlový oltář a nábytek, který patřil jakoby do svatyně. A ne do svatyně svatých. As far as I know, the only two, and now three, because New English follows the Old English. Co vím o těch dvou překladech? The only Bibles in English that speak of most holy place here are King James, NIV, and now more recently in... We don't have those translations anymore. And you don't have those. Mm-hmm. But at least in the English language, mm-hmm. all of the versions give it a proper translation, except those three.
Except NIV. Except King James. King James and New King James and NIV. Mm-hmm. Takže verze krále Jakuba a nová mezinárodní verze v angličtině žel mají špatný překlad tady v tomto verši třetím. Now the fact is that the text does not say most holy place. It says that the way into the holy place. A v originále je, že je to cesta do svatyně, ne svatyně svatých. Now Ballinger from this King James took it this way. A Ballinger to z verze krále Jakuba vzal takovýmto způsobem. That the Jewish period was represented by the holy place. Že to období židovství reprezentovalo jakoby svatyni. And as long as the holy place was yet standing, there was no way into the most holy place. A dokud fungovala svatyně, tak nebylo možné přijít do svatyně svatých. And that relates to his idea of the cordon of angels blocking off the way so that Christ could not enter to his father's room. A to tomu tak trošičku nahrávalo k té představě, že je tu nějaký ten kordon andělů, který brání, aby Ježíš nemohl vejít do svatyně svatých za svým otcem. But the passage does not say most holy place. It says the way into the Hagia, which would be sanctuary. Ale v té pasáži není řečeno cesta do svatyně svatých, ale je tam řečeno cesta do svatyně. Or holy place. Svatyně. While as the first tabernacle was yet standing. A to ještě, dokud byl stále funkční ten pozemský stánek. And it's important to notice when the standing of the tabernacle ceased. A je důležité povšimnout si, kdy skončil ten pozemský stánek. In Matthew 27, verse 51. Matouš 27, verš 51. It states that the moment Christ died, the temple curtain was ripped from top to bottom. Je řečeno, že když Ježíš zemřel, tak se opona v chrámě roztrhla od vrchu dolů. Which God was God's way of saying that the function of the sanctuary was ceased. To byl Boží způsob, jak říci lidem, teď skončil pozemský stánek. Now that which it portrayed was to take place, and that is Christ's ministry. A teď to, co bylo před obrazem, nebo co bylo v těch symbolech, se má uskutečnit. A to je tedy to naplnění v té Kristově službě nebeské svatyně. So the ripping of the curtain in the tabernacle of old was the preparing the way for the inauguration of the heavenly sanctuary upon Christ's ascension into heaven in human flesh. Takže to roztržení té opony v tom stánku tady dole připravovalo cestu pro Kristovo pomazání v nebeské svatyni, když odešel v lidském těle do nebe. And according to Hebrews 10, 19 and 20, it is through Christ's flesh that we enter into God's presence. A podle Židům 10, 19 a 20 je to právě skrze Kristovo tělo, jak my můžeme vstoupit do přítomnosti nebeského Otce. The tearing of the temple curtain was a symbol of the tearing of Christ's body. A tedy roztržení té opony nebeského chrámu bylo symbolem Kristova těla, pozemského chrámu. It was the death of Christ and the tearing of that body that made access to the heavenly throne of God. A byla to právě smrt Pána Ježíše, která nám umožňuje přistoupit k nebeskému trůnu. Now, it is getting a bit late, and I'm still needing to summarize more fully. And I would like to say that I wish we could go through every verse of chapter 9, because it would be very helpful.
But I want to say that those elements in chapter 9 that are held to be symbols of the Day of Atonement are not symbols of the Day of Atonement. A velice často v kapitole 9 máme určité symboly a my si myslíme, že jsou to symboly Dne smíření, ale nejsou. Indeed, they are symbols of the dedication inauguration of Christ. Ve skutečnosti jsou to symboly Kristova pomazání do svatyně, jeho inaugurace, začátku jeho kněžské služby. And we find the passage in Hebrews 9:12-14. A v Židům 9. kapitole 12. až 14. verš máme pasáž. Jednou provždy vstoupil do nejsvětější svatyně, a to ne s krví kozlů a telat, ale se svou vlastní krví, a tak nám zajistil věčné vykoupení. Může-li pokropení krví kozlů a býků spolu s popelem jalovice tělesně očisťovat a posvěcovat poskvrněné, čím spíše krev neposkvrněného Krista, který sám sebe obětoval Bohu skrze věčného ducha, očistí naše svědomí od mrtvých skutků ke službě živému Bohu. Now you'll notice again, I'm not sure whether your version says most holy place or... Most holy. Okay, that is not most holy place, it's Hagia. A znovu jsme tady četli, že se jedná o službu ve svatyni svatých, ale v originále je jenom svatyně. As I mentioned before, there is only one place in all of Hebrews. Je jenom jedno místo v celé epištole Židům, which mentions Hagia Hagion, které zmiňuje svatyni svatých. And that is in describing the most holy place. A to je v popisu svatyně svatých. From then on, we are dealing with Hagia. Od mimo tady tento citát, všechny ostatní zmínky se týkají pouze svatyně. But the language there of the blood of goats and calves, and then if the blood of bulls and goats and so forth. I ten jazyk, který hovoří o krvi beránků a kozlů, is held to be a language of the Day of Atonement, most holy place. Really, even though you said it is held to be. Okay, they think. Yes, they claim. Aha. Yeah. Oni prohlašují, že to je jazyk místa svatyně svatých. In fact, a study of these words, you find them associated not with the Day of Atonement, but especially with the dedication of the sanctuary, which was a symbol of the inauguration of Christ. Ale ve skutečnosti ta řeč, tak jak je tam, ta krev těch kozlů, bíků, jalovic, ten popel, to všechno je řeč pomazání svatyně, začátku její činnosti, a ne práce ve svatyni svatých. Chapter 14 of my book, The Power of Humility, I detail all of these verses and did much more than we can do at this time. A já o tom píšu do detailu ve své knize Moc pokory v kapitole 14. But notice it refers to the flesh of Christ. A tady je odvolávka na tělo Krista. And shows that the blood of Christ is what cleanses the conscience to serve the living God. Je tam řečeno, že pravá krev Ježíše Krista očišťuje naše svědomí od mrtvých skutků k opravdové živé službě Kristu. The glory of the dedication of the wilderness tabernacle was a symbol of the beginning of Christ's ministry, which was announced at Pentecost.
Ta sláva toho zasvěcování, toho stánku na poušti byla jenom symbolem, předobrazem toho, té nádherné radosti, kdy Ježíš byl jako velekněz vítán do svatyně svatých a byl pomazán za našeho velekněze na začátku jeho kněžské služby. Will you read Exodus 40, verse 34? And... Přečteme si druhou Mojžíšovu, kapitolu 40, a tam verš 34. Exodus 40 a verš 34. Tehdy stan setkávání přikryl oblak a příbytek naplnila Hospodinova sláva. Just 34, right? Well, I show 34, but I don't, you haven't read that. At the time the tabernacle was covered by the cloud, yes. And then the tabernacle was filled by the glory of the Lord. Yes, well, it probably should have been 34 too. That's 34. Read the next verse. Okay. Too. A Mojžíš nemohl vejít do stanu setkávání, neboť na něm spočíval oblak a příbytek naplňovala Hospodinova sláva. Kdykoliv se potom oblak nad příbytkem vznesl, synové Izraela se vždy vydávali na cesty. So what we have here is a type of Pentecost in which the cloud covered the sanctuary. A to, co tady vidíme, je vlastně předobraz na letnice, protože oblak Boží přítomnosti přikrýval svatyni. And God's glory so filled the sanctuary that Moses could not enter. A Boží sláva tak naplnila svatyni, že Mojžíš tam ani nemohl vejít. It also states in the same broader passage that fire came down from God out of heaven and burned up the altar, the sacrifice on the altar. A dokonce v dalším komentáři je řečeno, že z nebe se stoupil oheň, který sám zapálil, snědl tu oběť na oltáři. This was the special dedicatory service that God ordered Moses to have when they were beginning dedicate the newly built sanctuary as God's special abode. To byla oběť zasvěcení, kterou dostal Mojžíš přikázanou, aby se udělala na zahájení tehdy, když postavili svatostánek. So just in a review, it is by mistranslating the word Hagia that Ballinger became confused and concluded that the standing that was discontinued or ceased was that of Melchizedek in the Old Testament period. Takže vlastně Ballinger si popletl význam toho slova Hagia a také i celé služby Kristovy v předobrazech, protože tvrdil, že to je pouze služba Melchizedeka. So he insisted that Christ's Day of Atonement ministry started instead of the very beginning of Christ's ministry, which was started with Pentecost, a type of the dedication of the sanctuary. Takže on tvrdil, že Kristova služba ve svatyni začala pouze tím, když on přišel nahoru do nebe. His conclusion was that the holy priest ministry was done by Melchizedek, who was the high priest, and Christ's most holy place ministry was his own. Takže Melchizedek údajně dělal tu službu ve svatyni a on sám Kristus dělal pouze službu ve svatyni svatých. And I would like to just close by noting that it is very important for us to understand what symbols mean.
Pro nás, když uzavíráme, tak si musíme uvědomit, že je velice důležité rozumět tomu, co znamenají symboly. And the Bible explains its own symbols. Bible sama vykládá své symboly. But when we have a mistranslation, as unfortunate as that of the King James, it can send a person completely away from truth. Ale když máme špatný překlad, tak nešťastně, jako je to v našich překladech, tak nás to může úplně odvést od pravdy. This has been a rather long service, even though we have tried to shorten it. Vím, že ta přednáška byla dlouhá, i když jsme se ji snažili zkrátit. And yet we did not have time to go the detail of chapter 9. Ale nemohli jsme se dostat do detailů kapitoly 9. Let us claim God's promises and recognize that according to chapter 10 and 11 of Revelation, God had told ahead of time of the great disappointment and then commanded they were to study the sanctuary. Držme se pevně Božích zaslíbení. Nezapomeňme na to, že zjevení 10. a 11. kapitola nás vyzývají, abychom změřili svatyni, abychom se soustředili na to, co se v ní děje. The last verse of chapter 11 introduces the most holy place. Poslední verš zjevení 11. kapitoly nás přivádí do svatyně svatých. And so God has given us a message that is very precious. Pán Bůh nám dává poselství, které je nesmírně vzácné. It is very important to understand that it is a central pillar of his message for this day. A je nesmírně důležité, abychom pochopili, že to je ten centrální pilíř našeho poselství i v dnešní době. I have invited you to make a decision. And most of my meetings, but this one, it would be too bad not to ask for a decision for a most important message. Na každé přednášce vy jste udělali rozhodnutí. A myslím, že dnes, když hovoříme o nejdůležitějším poselství našeho hnutí, by byla škoda, kdybychom neudělali rozhodnutí pro sebe. Christ is now doing his ministry in the most holy place and is about to finish his work. Pán Ježíš dnes slouží ve svatyni svatých pro tebe. On velice brzy tuto službu ukončí. And that work is intended to seal his people so they would not become confused and deceived in the last days. A jeho prací je zapečetit svůj lid, aby nebyl zmaten anebo sveden podvody posledních dnů. When those three spirits of Revelation 16 go forth to gather the whole world together to the battle of Armageddon. Protože ty tři duchové ze zjevení 16. kapitoly půjdou přes celý svět a svedou všechny národy, krále, rasy. At what time the Bible shows that the seven last plagues begin. Tehdy je připraví pro ten boj, pro ten poslední Armagedon a přijde posledních sedm ran. All of those deceived by Satan then receive those plagues. A žel, že všichni ti, kteří se nechají svést Satanem, těch sedm ran padne na ně. If you would like to stand with me as an indication that you want to accept the principles of God's last day message as presented in the sanctuary. Pokud chcete vyjádřit to, že přijímáte Boží poselství posledních dnů, tak jak nám ho Pán Bůh zjevil prostřednictvím služby ve svatyni. Which will preserve and protect us through the last final crisis. Které nás má ochránit skrze tu poslední krizi, please stand with me. Tak prosím, povstaňte s námi. Father in heaven, Otče v nebesích,
We are so grateful for your message. Jsme ti tolik vděční za tvé poselství. And I pray today that you'll help us to be loyal to your word. A já dnes se modlím, aby si nám pomohl zůstat věrní tvému slovu. And that we will not become deceived by the deceiver. Abychom nebyli svedeni tím velkým svůdcem. May we embrace the Minneapolis message, which is the message of Christ our righteousness. Prosím, ať se pevně chopíme Pána Ježíše, naší spravedlnosti, toho poselství, které si nám dal pro dobu konce. As portrayed in the sanctuary services. Tak, jak nám to ukazuješ na všech těch předobrazech svatyně. We give ourselves to you tonight and ask that you will seal us with the seal of the Holy Spirit of promise. Dnes se ti, Pane Ježíši, odevzdáváme. Prosíme tě, aby si nás zapečetil, tak, jak jsi zaslíbil. And that you will prepare us to proclaim your last message with loud cry in a louder power. A je to tvůj svatý duch, který nás může nejen zapečetit, a my tě prosíme, aby tak učinil, ale také, aby nás připravil k tomu kázání toho hlasitého volání, k přijetí toho pozdního deště. And I thank you for hearing and answering our prayer. Tak ti děkujeme, že slyšíš a odpovíš na naše modlitby. Which we pray in the name of Jesus, our Savior. Protože jsme tě prosili ve jménu našeho Spasitele, Pána Ježíše. Amen. Amen.